tak Tučepí, poměrně delší osídlení vlastně podél magistrály. My teďka přijíždíme do přístavu, který se nalézá v té jižní části Tučep. Ima svoju lipu dalmatinsku pismu. Takovan imaju i Tučepi. Evo písma o Tučepi. A teď nám zahrajou tučepskou písničku. Kanzona Tučepi, lido Tučepi. Takže když se zeptáš holuba, no, on to slovo galeb má dva významy. Jednak je to holub jako pták a jednak slovo galeb se taky používá pro takové muže, kteří se takhle v létě poflakují po pláži a třeba rádi něco pěkného zažijí s ženami, turistkami. A třeba z toho získají i nějakou kořist pro sebe. No ale vzpomínají v písničce svatého Ante, což je vlastně patron Tučep. Teďka nedávno se slavil jeho svátek, před pár dny vlastně, taky v červnu ještě. No a samozřejmě plno slov, které jsou v souvislosti s místní kulturou. Srdele jsou samozřejmě sardinky. A už vyjíždíme do tučepského přístavu.